Já jsem mluví dvě věci. Jednakže se vůbec mluví o daních. Proč musí státy vybírat daně? Proč nemůžou fungovat jako firmy na základě nějakých nadací, kdyby se ucházeli o dary nebo nějaký dobrovolné příspěvky na nějakou činnost, kterou by nabízeli, tak jako nabízejí firmy nějaký zboží. To je jedna věc. A druhá věc je, že prosazování zákonů, změna daní, lokální daně a tak dále, všechno to jsou zákony navíc. Těch zákonů je takový množství, že ty zákony nikdo nemůže znát. Takže de facto existence zákonů dává státu pravomoc kohokoliv za cokoliv stíhat, protože kdokoliv, cokoliv, jakoukoliv činnost dělá, tak se provinuje proti nějakému zákonu, který nezná. Čili úprava daní pomocí zákonů znamená další zákony, další bordel. Čili první otázka je teda, proč nefunguje to, aby byla nějaká konkurence teda mezi tou státní mocí, nebo aby to asi nebyla státní moc, kdyby nevybírali daně, ale jo, jako proč se na celém světě ustálil výběr daní a nefunguje nikde nějaký dobrovolný příspěvek na tu vládu nebo organizaci té komunity? No tak jako jednoduchá odpověď je ta, že oni můžou, že jo? Protože oni mají tanky a pistole a oni můžou si říct, my od vás chceme tolik a tolik peněz a ty obyvatelé jako nemůžou si nic dělat. Otec Petra Šipa je kvůli tomu vyvězní neustále, že odmítá platit federální den, protože tvrdí, že je proti semu. Takže on vždycky ho pustí do vězení, on zase neplatí ty daně, tak ho tam zase zavřou a takhle to probíhá už několik desetiletí. Ten lichtenštejnský kníže nebo ta knížecí rodina si leco splatí teda ze svýho, samozřejmě vybírá daně na základě smlouvy se švýcarským, má stejnou DPH, jako mají Švýcaři, ale vybírá nižší příjmy daně a tak dále, ale nějaký daně vybírá. Jestli by to šlo z dobrovolných příspěvků, to si nejsem úplně jistý, ale jako možná by se dali najít pro malý státy, je to fakt hodně malinký, jako na po velikosti Švýcarska, že někdo založí firmu, nějaký jako dopromil a řekne, pak odevzdá vlastnictví té firmy jakoby tomu státu a z podnikání té firmy by teoreticky ten stát mohl žít a nemusel by vybírat daně. Jenže když ten stát bude vlastnit tu firmu, tak ta firma zkrachuje do 3 let. Ale třeba jako Thomas Jefferson aspoň věnoval Spojeným státům svoji knihovnu, když jim vyhořela ta americká. Jako takže nějaký dobrovolný dary státům probíhají. Reason magazine, což je Reason je think tank americký, nebo nadace si říkají, se redaktorka šla na setkání miliardářů v Bílém domě, kteří tam lobovali za to, aby Spojené státy přijali daň pro miliardáře, aby ty miliardáři nebo milionáři zaplatili mnohem větší daně. A ta redaktorka tam přišla na iPadu, měla načtenou stránku, webovou stránku ministerstva financí, kde můžete posílat dobrovolně, kolik chcete, jako posílá Miloš Zeman do fondu Jiřího Rusnoka, teďka jsem slyšel, že on tomu předsedá třetinu platu údajně na snížení státního dluhu, moc se to nesníží tím, ale tak něco posílá údajně. Tak ta redaktorka paní chtěla, tak tady máte možnost dobrovolně ten dluh Spojených států snížit, tak mi tam vyplňte často. Ani jeden z těch miliardářů, teda, co tam sešli, tam nedal ani dolar, že tak to nejde, že to musí všichni. I ty, kteří to nechtějí, tak těm to nařídíme zákonem. A dokud to nebude zákonem, tak my vám nedáme ani hanč. Takže jako ty lidi dobrovolně těm státům asi nic dávat nechtějí. No, ale tady to sebetrýzní, to daní je fakt vtipný.